Dobrý den přátelé, vítám vás u dalšího videa. Povídáme si o kombinatorice. Je to reakce na to, co jste mi psali, že byste chtěli kombinatoriku, pravděpodobnost, takže se k tomu tak jako postupně propracujeme. V minulém videu jsme si povídali o permutacích, a teď se podíváme na kombinace a na variace, nebo spíš nejdřív na variace a pak na kombinace. Tohle bude takový úvodní mini videjko, no ono zas tak nebude mini, kde vysvětlím podstatu vlastně variací a kombinací a jaký je mezi nimi a rozdíl. A hodně jste si psali i o to, jaký je, jak, jak se pozná to, jestli jde o kombinace nebo o variace, takže si to ukážeme na spoustě příkladů. Dobře. Říkali jsme, kombinatorika odpovídá na otázku, kolika způsoby lze něco udělat. A to, co budeme teď dělat, když se budeme bavit o variacích a kombinacích, je, že budeme z nějaké skupinky, nebo matematicky bychom řekli, z nějaké množiny n prvků, vybírat jiných k nebo ne jiných, ale vybírat k prvků, nějakou kátici. Okay. Takže představte si to tak já to mám nejradši na, na příkladu, jo? že mám nějakou skupinku o, třeba deseti lidí, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, těch deset lidí je samozřejmě různej, jo? a udělám to tady i obecně, mám tady n prvkovou množinu, jo? a já z nich prostě vybírám třeba tři, ok? Tak, takže vybírám z nich k, ok? Vybírám. Vybírám. K. Jo. Lidí nebo prvků, to je jedno. Přás to nemusí být jenom lidi, furt. Že jo. To můžou být věci, můžou to být čísla a tak dále. Nějaké prvky, to je celkem jedno. Tak. No, a teďko, kolika způsoby to lze udělat, jo. A hrozně moc záleží, a to je ta rozdvojka, mezi tím, jestli se jedná o to, jestli to potom budou variace nebo kombinace, tak hrozně to záleží na tom, jestli při tom vybírání záleží na pořadí, v jakém ty lidi vyberu. Nebo případně, jestli záleží na tom, jestli ta skupinka potom bude nějakým způsobem uspořádaná a nebo ne. Jo? Dám příklad. Představte si, že máte deset dětí. A těm deseti dětem chcete, chcete, z těch deseti dětí chcete vybrat tři, jo? A chcete jim dát nějakou sladkost, okay? Tak, pokud ta sladkost bude stejná, budou to tři stejné čokolády, tak je jedno, jestli nejdřív vyberu Frantu, potom Aničku a potom Tondu, nebo jestli... <laughs> nebo jestli... Uh vyberu nejdřív Toničku, nebo Tondu, pak Aničku a pak Frantu, nebo jestli vyberu Tondu, Frantu a Aničku, jo? Je jedno, v jakém pořadí je vyberu, protože všichni dostanou stejnou čokoládu, takže ten výsledek bude stejný. Tonda, Franta a Anička dostanou čokoládu, jo? Tak je jedno, v jakém jsem je vybral pořadí. Okay? V tom případě, když nezáleží na pořadí toho výběru, já bych to tady měl nějak takhle teď tady jako napsat, jo. Že já dělám ten výběr. Takže když nezáleží na pořadí, nezáleží na pořadí, tak jsou to kombinace. OK. Vybírám, značí se to C nebo někdy K, v tomhle případě vybírám tři prvky z n prvků. Jo? Jo, já jsem říkal z deseti, že jo, měl jsem deset dětí. Je to kombinace takzvané třetí třídy z deseti prvků. To bylo, když je mi jedno, v jakém pořadí je vyberu. Jo? Ten výsledek je stejný, jako když je vyberu v nějakém pořadí nebo v jiném pořadí. Na druhou stranu, když by záleželo na pořadí, když záleží na pořadí, tak jsou to variace. Okay. Jak by úplně jako, nebo velmi podobná e, úloha nebo situace vypadala s variacema? No, úplně by stačilo, aby ty tři sladkosti nebyly nebyly stejné. Kdybych jednomu dítě dal bobony, druhému čokoládu a třetímu lízátko, tak ten okamžik záleží na tom, jestli prvního vybírám Frantu a dám mu teda tu čokoládu. A druhýho, jo, protože první by byl třeba Franta, pak by byl ten Tonda a pak by byla ta Anička. A tenhle by dostal čokoládu, tenhle by dostal bombony a tenhle by dostal lízátko, že jo. Tak to je jiná realizace toho výběru. Někdy, než, když, než když Tonda dostane čokoládu, Franta dostane bombony a Anička dostane lízátko, že jo. A je to jiná realizace toho výběru, než když já nevím, Anička dostane čokoládu, Tonda dostane bombony a Franta dostane lízátko, že jo? Jo? Ta situace, fyzická situace potom tam vypadá jinak. Každý má něco jiného, jo? Čili když se ptám, kolika způsoby můžu vybrat tři děti z deseti, jo? tak záleží na tom, jako k čemu je vybírám. Jo. Pokud je vybírám k tomu, aby každý dostal čokošku, no tak je mi jedno, v jakém pořadí je vyberu, protože výsledek bude po každý stejný. Když ale každý dostane něco jiného, tak záleží na tom, v jakém pořadí je vybírám. Nebo jiný příklad. Když bych vybíral tři děti, který třeba, já nevím, z deseti zase, jo, pojďme furt to samý, který pojedou na zájezd, jo, tak je úplně jedno, jestli vyberu Frantu, Aničku a Tondu, nebo Tondu, Aničku a Frantu, protože všichni tři jsou šťastní, jedou na zájezd, že jo, jo. <laughs> na druhou stranu, kdybych vybíral uh, zase tři děcka uh, a, a rozdělil jim nějaké úkoly, jo, jeden, nevím, bude hlídat, jestli už nejde uča, jo, <laughs> Druhý jo, bude udržovat špinovou tabuli a, a třetí bude udržovat smrad ve třídě, aby se tam nedalo učit, jo, <laughs> tak <laughs> to jsou tři úkoly a záleží na tom, který úkol kdo vyfasuje, že jo? jo, tak uh, tak pak by to byly variace, pak by záleželo na tom pořadí, jo, nebo jiný příklad, Představte si, že máte závod. Jo? Běží třeba o 10 lidí a tři nejrychlejší postupují do finále. Jo? Tři nejrychlejší postupují do finále. Mhm, super, tak je vám úplně jedno, jestli doběhnete první, druhý nebo třetí. Jo? Je úplně jedno, jestli první doběhne Tonda, druhý, druhá Anička a pak Franta nebo Anička, Franta, Tonda. Prostě tři postupují do finále. Jo, ale kdyby to byl už ten finálový závod, tak se a první tři stojí na stupních vítězů, že jo? Tak na těch, třech, na, na, na těch stupních vítězů je rozdíl mezi tím, jestli první, druhý a třetí, jestli je anička tonda franta nebo franta tonda anička, že jo. Čili, když se bavíme třeba o tom, kolika způsoby může dopadnout ten závod z hlediska pozice stupňů vítězů, tak v tomto případě by se by záleželo na pořadí, je to závod, že jo? jako o, o pozice vítězů, tak by to byly variace. V okamžiku, kdyby jenom šlo o to, kolika způsoby může e, jakoby dopadnout ten závod z hlediska toho, která trojice bude postupovat do, do toho finále. Jo? Byli by to jenom, e, že, že postupují tři nejrychlejší, tak je jedno, v jakém pořadí ty tři nejrychlejší doběhnou, a tudíž to budou kombinace. Okay? Ve smyslu, kolika způsoby můžeme vybrat tu trojici těch, těch finalistů. Jo? Tak by to bylo tolika způsoby, kolik je počet kombinací třetí třídy z deseti prvků. Tady by to byly variace, to znamená variace třetí třídy z deseti prvků. Obecně by to byly samozřejmě variace KT třídy z n prvků. Vybírám k z n a záleží na pořadí. A nebo vybírám k z n a nezáleží na pořadí. Jo? Záměrně tady vůbec v tomhle videu nebudu psát vzorečky žádný, jak se to spočítá. Jo? Si ukážeme v dalších. Ok, Tak. Jiný příklad. No. Budu mít 10 tónů jo, a chtěl bych zahrát třítonový akord. Bez ohledu na harmonii, teď nás. vás. Tak je úplně jedno, v jakém pořadí ty, ty tóny zmáčknu, protože je vlastně mačkám, nebo v jakém v pořadí ty tóny vyberu. Že jo. Je, protože je mačkám najednou. Když zahraju, já nevím, C, E, G. Jo zahraju C, E, G, taky zmáčknu ty tóny všechny tři najednou, že jo? jo? Takže, kolik takových akordů lze sestavit z deseti tónů? No, byla by to kombinace třetí třídy z deseti zase, že jo? V okamžiku ale, kdyby záleželo na pořadí, co by bylo za příklad, že by to záleželo na pořadí? Že bych chtěl třeba zahrát trilek, ne? C, D, E, C, E, G, jo, nebo G, E, C, <těk> pardon, no, tak omlouvám se, že jste museli strpět můj hlasový <těk> projev, jo, ale jakmile ty tóny budu hrát po sobě, ne na jednou, tak najednou záleží na pořadí, v jakém si ty tóny vyberu z těch deseti, že jo, jo, takže kdybych se zeptal, kolik existuje trilků, který můžu sestavit z deseti tónů, tak to bude počet variací třetí třídy z deseti prvků, protože záleží na pořadí, v jakém je zahraju. Když zahraju CEG nebo GEC nebo ECG nebo EGC, tak je to po každý jiný trilek, že jo? Jinak to zazní. OK? Uh, tak, takže takhle poznáte, jestli se jedná o variace nebo o kombinace. Představte si různé výsledky se stejnými prvky. Jo? Máte 10 dětí a vybrali jste Frandu, tondu, frantu, tondu a aničku. Jo? A teď si musíte říct: Dobře, ale kdybych nejdřív vybral frantu a pak aničku a pak tondu v jiném pořadí, jo, mělo by to vliv na tu fyzickou realitu, potom na ten výsledek? Byl by to vlastně jiný výsledek toho výběru? Jo? A pokud ta odpověď je, že ano, tak se jedná o variace, protože záleží na pořadí, v jakém ty děcka vybíráte, nebo ty jiný, ty prvky vybíráte. A pokud ne, tak jsou to kombinace. Jo? Tak jo. Prátelé, díky moc. Víc videí najdete na Matematikátoru. Pokud byste se potřebovali na maturitu naučit od A až do Z, v popisku pod videem je odkaz na můj kurz kompletní přípravy k maturitě. Máte tam taky odkaz na, na maturitní kurzy, který máme na Lentube z češtiny. A uvidíme se v dalším videu. Mějte se krásně. Ciao.